dělat to XP. Ale hrozné, nevá. Vzhledem k tomu, že má guma level 77, tak bych řekl, že aj jo, možná. Ono, aj to only up, tak skáčeš jenom do vrchu, snažíš se dostat na vrch mapy, když to nestříhla, že mám level na vrch, snažíš se dostat na vrch. Tak ti to dalo úplně strašně moc, myslím 70 000 bosků mi toho dělo. Vidíš tady jakýchsi lidí. Tady Borec má štít, ty vole. Já nemám ani zbraň, no to je štít. Jo, ale já. No asi dead, vole. Já fakt jako nemám zbraň, kurč. A asi down, vole, on má štít, vole. Tady je ze štítař, vole. Já nemám zbraň, ale už si uberu. A za, tak to oživuje, oživuje tady. Měl korunku, vole. Zabij ho druhého, on měl korunku taky. V pohodě. A oni jsou někde tam oči, utěkali. Tady. Dobře, ale čalo, vole. Já to teď po... Tady někdo je ještě? Na kopci. Já furt nemám zbraně, vole. Já taky ne, já jsem dead, vole, zas. Ježíš, je tady furt. Jo, ty pičo. Mě to vůbec neskáče. Vyplasané jak dovnitřku, nebo já se k tobě nedostanu, tak to. Jo, oni si tady postavili zase i ten, vole. Jdeš sem, nebo kde jsi? Ne, já se snažím, vole, saskovat, já mám 4% a to ani nestihnu. Já sám se toho nemůžu jít, kámo. Já ničitel. Nebyl nás já ničitel, vole. Já, no to zo, mám dělat, dej puštičku, tyťa. Nevím. Nic není, něco, co bych vzal. No, tyhle. Ale mě jenom tak, vole, tak to bude bojovat. Čeho nic krám, jestli všechno krám. Jde za tebou. Zero. Ty piču si. On je furt na vrchu ten šulík. Je tam, ano. Já nemám nic, čím bych ho střevil na takovou dálku. Já taky ne, vole. Dostal sice za 30 je dalo něm. Ještě. Jebe jak. A tam je někde druhý. Už je za vama, už je za vama. Už je tady. Je, nemám nepřivit tady, tak? Ještě je tam jeden, ani. Ještě je tam jeden. Zbírám zbraně. Přebíjám rokovnicu. Má strašně dlouho. Tady je za tím autem. Jdu. Za kterým? Tady, u mě. Já ho vyšlahám tím bičem. Dobře, vole. Uj, čo. Teď mě zachraňte. Ty čo, dali nám zabrat jako, vole. Já jsem byl dvakrát mrtvý zatím. Kam jde ten pičus tu kurva? Jo, jde sem. Asi počkejte s healováním na mě ještě chvílečku. Jo, já použiju to šampáně na nás. Nepij to gumy, jak si máš to. Oh, dobře. Já mám tři ještě. Dáme si šampáň celé. Kde si Digi, pojď. Jdu. Se hodilo nějaká lepší brokáda. Já
Kde mě to zabil? Ježiš. Když tam měl někde ty zbraně. Ne, mě to odrazilo úplně do piči. To došlo a já jsem měl shockwave v ruce, tak nemaj znovu, vole, já se tak podkopte, já se tam nedostanu zpátky. Jdu se do města. Ty pičo. Já jsem si chtěl otevřít tu piče sejfu, vole. Odrazilo vás to taky do pytla. Ne. Ne. Pojďme já trochu za jenom. Pojďte ale, korunka, nechci uvořit. Já bych potřeboval vyčat útok. Já ti hodím lékárnu, pojď. Dobrý, já tady mám pokus. Kamery tak seru, že? Jo, jo. Ale. Potřebuji taky ovoce, ale potřeboval bych ho zežrat někde v autě, vole, mám tam jakýsi útul, vole. Ty vole, je to tady přece jenom. Tady mám ovoce. Jo, ovoce, když ho sežrat do auta, tak říkáš. Počkej, a tam musíš být spolujezdec, mě to tam ukazovalo, nevím. Ne, dobré, dobré. Akorát musím to udělat třikrát a jináč to. No ale já jsem si to překládal, teda nevím jak... Ne, stačí být passenger, jako že si sedneš na místo tohoto. Já musíš jít z druhé strany, jak víš. Když do toho nasedneš a to začneš řídit a se trilo já přesednu na místo spolujezdce, ale nevím jak to děláš na plejáku. Tak to teda taky nevím, počkej, to tady je. Ej, čupání, s kluzem. Jo. Dobře, já jsem stejně jenom jedno. Akorát já se musím vyskočit z nějaké budovy, aby mě to ubralo život a pak si sežeru tady tou kukuřicu. Kráž, bude to dost velká výška. Chtěla by být. Jo, jdu na kukuřicu. A je to. Nehněli šok, baby, já jsem si jich vyhodil. Piče, ale nemám žádnou... jakože takovou zbraň. Máš. Chtělo by to nějaký šampus. A i ty bomby jsou dobré, mě třeba v poslední zóně, ale do piče, já na nich nemám místo v inventáři nikdy. Jo, to je takový problém. Kam půjdem? Nevím. My jsme teoreticky mohli tady úplně v klidu zostat. Všechno nemožné, no. Já bych chtěl vyhrát, vole, nevyhrát nikdy. Dneska jsem ještě nevyhrál.
každý den musím vždycky aspoň jednou dvakrát vyhrát. Tady zelená rychlopárna brokovnice, to asi nikdo nechcete, že ne? Já mám modrou. Ale nemám ni žádné náboje, 20. O, tak teď bych potřeboval zase kukuřicu, piček, se skočil v budově. Já bych si dal ještě jeden to, ať to mám splněné. Tady budu někde nějaké foodboxy určitě. Můžu najít nějaké ovoce. Tyjo, fialová rychlopálka může být. Ani jabko, vole, ani hruška. Ani kokos. Ani kokot. Ani kokot. Ani kokot, kurva. Tady jsou týpci. Kde, počkej. Piče, nemám žádnou, mám samou brokovnicu. To jsou ti bountynáři. Tady jsou. Jdu tam, ne tam, ale za tebou. To jsou sekáči. Určitě, oni tak umějí překvapit někteří sekáči. Jakože tě zesekají. Jo. Jdu tady, jdu k tobě důle spodem. Ne, obíháš to, jen jdu tady na slajdu. Dobrý. Jo, bude slyšet. Jo. Zbytek, kde je důle? Jde jo, vrchu. Důle. Tak to tam se tam musím zlehnal, ne? Nebo jo? Ne. Co když skočím z toho vodopadu, je tam dost velká hloubka. Co nevím, zkus to. Mám korunku, ale zkusím to. Jo, je. Oj, piče. Zpátky na vrchu, vole. Ty tam jsi? Jo. Pojď. Jo, dead. Oba. Jo. Dobrý, tak já nevím, jak hodují. Tady máte modrý brokovnic. Vidíš nějakou fazol? Co? Nějakou fazolu. Proč fazolu? Nevím, ne to co se doživím. No, já ti dám tu útok. Jo, jenom pár procent. Tak na to seru, to se dohýluješ. Nic, to mi rovně stane. To je nějaká bitva tady zbraní, jak namrdaných. Nějaká si budu vás. Ježiško, tam ho zabijel. To nejde otevřít ty dveře, on to zablokoval, jak to udělal jako. Tady jdu vodu, hned na ty týpci nejdu. Kde je? Už pod vama, tak jestli to kolečko. Ty pičo, sudávši, pojď to zabít tady někde borec. Jeden na vrch, rozstřílej ho. Dostal ju, ale jenom jsem odpálil. Je ve vodě. Druhého, který ještě neumřel. Musíme do sebe. Musíte ho vzít. Střílej gumy. Tady je pod nama, týpek. Utěká. Těch soli, on dostal. Jo, ten jeden umřel, proč mě přestal? Dobře. Ten druhý je taky tvrdý. Ne, jde sem, gumy. On má jak, to nevyleze tak rychle. Píča se zasekl tady, vole. Však jo, já taky. Já nemám jak blízko.
Tady je. Jo, to je tento, kůň, já už jsem se tam důle proto neloste, tam píče se zasekne, že nemůžeš z toho vylézt. Nemáš ty lékárnu teda? Já nemám. Já mám jo, ale štíty, ale... Mě ta zlatá zbraň, vole, ale... Díky, ty nemáš to lékárnu. To je jenom tátok. Čeho, na. Bude se podívat, co měl ten v té vodě. Bacha, už tady málo lidí. Já nemám už žádné léčení, už nemám týpci. Já mám tři tyto, ale ne léčení, ale jakože to... Tři... štíty, padesátky. Mně se tady zasekla prostě snipa. A já ještě k tému, nejenom tak. Jo, jestli jsi vlezl tam proto, tak ten... Do té jamy, ano. Já jsem se zasekl taky. Píče, jak mám vylézt? No, toč se a skáč, jakože nic jiného mě tam nepomohlo. Ale do piče. Já se úplně šprajcí, ani neskáčí mě tam. Jo, že mě to taky chvíli neskákalo. Tak já jsem vylezu. Taky. Jo, takže jsi došel, aspoň jsem po tebe vylezl. Však jo? Jdu za vama, jsou dva krůžky, Joši. No. Dobré, už jsme tady. Ale oni jdu z té zad, do zad na midu, kámo. No, do zad. Co to? Vidíš jich někde. To není dobré, když jdu dozad. Schovajte se. Jdu, musí jít tu zónu někde. Tady jsou. Down. Taky tě šláhnu. Korunkáři. Berte korunky. Mě další korunky důle. To potřebuji nějaké léčení spíš. Já mám tyto, ale nemám jako říkám jenom ty štíty. Dobré, ven si korunku gumy. Píče, to je vždycky mezi milion věcma, vole. 7 lidí, to není tak moc. Může být. Je fialová brokovnice. Oživáči. Henka vzadu. Kde tam mimo zónu? Jo, oni se oživili mimo zónu. Tady se střílá furt. Seru na to, tady se střílá, ale... Musíš tam jít. Ne, nejdem. No, jsme schovaní tady za ty panáky, vždycky máme, musí obejít. Máme korunky, vole, už bych šel fakt na to úplně... Uvidíme, kam půjde zóna. Bacha na snipery, vole, a... To je vždycky nějaký úhel, který neuhlídáš. Nevím, jestli si nechat ten kurva... Kdyby jít potom zase někdo tady má určitě, protože se tam oživovali, tak to snad nebude celé obíhat, myslím, že půjde nekratší cestu do zóny. Ale my půjdem. Takže někde s tama bych typoval, ještě nikoho nevidíme. Uvidíme, jestli bude muset jít. Asi jo. Nevím, jestli si ty štíty vzít, smysl toho vzít tu brokádu, piče, ale... Tu fialovou brokádu si vezmi určitě, gumy. Aha, tak ale musím vyhodit ty štíty. Buď vyhoď štíty, nebo vyhoď to, vyhoď vol nějakou, štíty, nějaké SMGčko. Hej, tady půjdem po ten slajdu, ne teďka. Ne, tady. Štíty beru. Nejsou tady radši ryby, než štíty, nebo tak něco. Hensu, už jich vidím, tady. Tak, to se na sebe neupozorňujeme. Je down. Dobře, guma, výborně. A tady jsme na odstřel, ale. Tady jsou důle. Už jsem mu dostal. Je na hit. Je dead. Je, tvrdý. 6 lidí, 2 týmy. Vlastně jeden tým, jsou dva. Ta zóna půjde
tam, k těmu slime. K těmu baráku. Pojďme k tomu baráku. Já bych šel k tomu baráku. To je asi nejlepší řešení. Ale na nějaké snipery, kteří čekají na těch, kdo budou v baráku, vole. Nic jiného nám nezbývá, my se do zóny dostat musíme. Už jedu autem. Pojď gumy. Už jsou tady, už jsou tady. Jdu po nich. Jeden down. Druhý down. Jede. Dobře. Dobře, dobře, my.